se chystáme na odjezd. A holky si šly ještě trošku užít sluníčka. Spolu se mnou teda. Jsme si dala trošku smesliny a pojedme. O, ne, to není pro tebe. A pojďme se taky představit zavazadla, která jsem pořídila speciálně na tuhletu sezónu, kdy už mám teda dva vlastní psy, které balím. Samozřejmě tím, že nás prostě pojede více, tak potřebujeme něco omezit, protože prostě to auto není nafukovací, takže jsem potřebovala zmenšit taštičky a plán teda je, že se s každou z holek vejdu do jedné téhleté tašky. Koupila jsem se do dvou, je to z Amazonu, jsou to vlastně kabinová zavazadla pro přepravu nízkonákladovými společnostmi. Konkrétně je to ten rozměr, který klapne i pro Ryanair, takže kdybyste náhodou scháněli nějaký zavazadlo, který můžete použít jako příruční pro Ryanair, tak tyhle ty tašky vřele doporučuji, protože jsou fakt super extra pevný. Já už jsem je měla na tréninkách, ale ještě jsem je neměla takhle na delší dobu někde pryč. Nicméně jsou prostě super pevný, voděodolný, jsou vychytaný, lehký, drží takhle krásně tvar, i když jsou otevřený, což je za mě super, že se v tom prostě přehledně cokoliv najde. Má to tady takhle tu přední kapsičku, ta je původně asi na pas a podobně. Je to taková ta, co můžete dát přes rukojeť kufru, což se taky bude v době dovolených hodit, protože známe to prostě, neseme věci pro sebe a zároveň ještě neseme věci pro psa. Má to takhle dvě venkovní kapsy třeba na pití, takže zase jako na ty tréninky taky je to úplně pecka, vy jste u mě viděli super tréninkovou tašku s extrémním množstvím kapes, ale když jdu prostě na táboře jen tak na trénink, tak potřebuju prostě jenom pár věcí, potřebuju pamasky, potřebuju nějakou deku na odložení, pokud si neberu kenelku, potřebuju lahev s vodou a potřebuju nějaký ty výcvikové pomůcky, takže třeba když máme trénink obedience, tak samozřejmě potřebuju aport a podobně. Takže nepotřebuju nějak extra moc věcí, ale i tak to prostě nechci brát jen tak v rukách, nebo prostě, že bych to nesla v nějaký igletce nebo něco takového. Takže prostě na to taky takováhle taška je úplně super. Jak vidíte, je to i vevnitř voděodolný, takže super. No a do toho se takhle budeme balit, takže jedna taška bude pro Alex, jedna taška bude pro Brexinku a bude vymalováno. No a jinak, protože vím, že tam je vždycky málo ukládacích prostor, tak dávám pamasky takhle do bedny, aby se do toho holky lehce nedostaly. Brexince samozřejmě věřím, ale Alexka je prostě ještě malá štěně a může jí napadnout lecos. A úplně na rovinu běžně se na táboře stává, že prostě někdo přijde a řekne, tyjo, ona mi sežrala jako všechny pamlsky, já teďko nemám na co trénovat. Fakt se to stane vždycky minimálně jednomu člověku, takže si říkám, hele, radši to mít prostě v krabičce, než potom řešit, že jednak nemám žádný pamlsky na další tréninky a jednak, že mám prostě psa, který sežral prostě všechny pamlsky. No a tohle to jsou pamlsky, přátelé. Takže, co tady všechno máme? Máme tady klasiku mrazem sušený Fitmin, v různých příchutích. Pozor na to, doporučuji si vyzkoušet, jaké pamlsky, respektive jaké druhy jsou pro pejska opravdu lákavé, protože to, že jsou všechny mrazem sušený, neznamená, že mu všechny budou chutnat stejně. Takže já třeba mám jako vyzkoušeno, která z mých holek, kterou tu příchuť považuje za tu nejvíc top a co je naopak taková odměna nižší hodnoty, byť je to prostě pořád 100% mrazem sušený maso. Takže doporučuji takovýhle věci předem prostě vyzkoušet. Stejně tak jako tip number 2. Rozhodně vyzkoušejte, po kterých pamlscích váš pejsek 100% nemá průjem, pokud někam takhle jedete, protože opravdu to poslední, co chcete někde řešit na cestách, je, že má pejsek průjem, zejména teda, když jste v cizím prostředí, ideálně, když je to prostředí s kobercem, tam to chcete řešit úplně nejvíc, že tam necháte pejska prostě na pokoji a než se vrátíte ze snídaně nebo něco podobného, tak prostě tam na vás čeká spousta parády. Takže rozhodně doporučuji teda potestovat jednak, jestli to pejskovi všechno sedí. A to i ve větším množství, protože počítejte s tím, že pokud jdete třeba na psí tábor, tak samozřejmě těch pamlsků tam asi zděláte víc než obvykle. A zároveň teda vyzkoušet i příchuť, prostě nesoustředit se jenom na jednu značku a jeden typ pamlsků, ale vyzkoušet si i opravdu ty rozdíly, co má ten pejsek radši. Takže máme mrazem sušený, pak tady mám oblíbený wolf, to jsou takový ty měkký pamlsky, ty jsou fajn, protože se dají i jako líp drobit prostě třeba prodáju, protože ta potřeba je prostě úplně malinkatý věci, bo drobit, to říkám špatně, prostě se to dá jakoby nechtem prostě rozlomit, no rozumíme si, tohle to se drobí, ale tohle to prostě můžete nechtem rozdrobit, tak. A zase v různých příchutích s tím, že každá ta příchuť má prostě jinou hodnotu.
Pak tady mám granulky, akorát ne ty, kterým krmíme. Ty jsou z hmyzu, takže jsou docela dobrý na zažívání a zase je to jako nějaká odměna jiný hodnoty pro takový ty běžný tréninky, takový to prostě, když to člověk potřebuje tam takhle jako švihat a jde spíš jakoby o ten počet kusů než o tu hodnotu. Pak tady mám na výjimku jenom takový to, jako kdyby už byly fakt přežraný, tak prostě dát tam něco, co vím, že zaujme, protože to dostávají výjimečně, strašně to smrdí, nedávat do kapsy, protože to pak prostě je fakt hrozný, ale díky tomu prostě ty psy fakt chtějí z nějakým prostě, no. No a pak tady mám ještě takovýhle, zase to jsou prostě tréninkový, jsou polovlhký, poloměkký, to znamená zase se to dá docela dobře rozdělit na menší kousky a zároveň prostě je to taková hodnota tak jako střední, no. Paštika samozřejmě, tak tyhle to už taky znáte, že jo, tyhle ty s tím plastovým hrdlem, takže se to dá krmit rovnou z toho nepotřebujete prostě žádný udělátko. Stačí jenom odejít na tu folii, logicky. A tohle to složení úplně nejlepší. Tak. Co teda rozhodně balím s sebou, jsou samozřejmě kostičky na zabavení. A to sice kostičky, které se vejdou takhle do kvizu. Kvizl, tohle to je ten menší. A krásně se do něj vejdou tyhle ty troje tyčinky. Hnedka si je představíme. Tyhle ty jsou samozřejmě na tom moc malý, ale to jsou prodájů. Dáje bude hodně dlouho trvat, i než sežere takhle samostatnou tyčinku, i když nebude v kvizu, takže tím je to vyřešený. Každopádně, co to tady máme teda? Tohle to jsou Jura Dental Sticks, to jsou ty malý, small, takže to jsou ty pro malinkatý pejsky, opravdu ideální prodájů. Pro holky je to prostě taky fousnutí do stromovky. Tak, zavostři se na to. No, prostě takhle. Pak tady máme ty pro velký pejsky. Ty se jako dají nacpat do toho kvizu, ale není to úplně ideální, ale zase už je to něco, co prostě jim vydrží docela dlouho, i když je to kouska jen tak samotný. Je to s takovou mentolovou vůní, takže je to taková ta klasika, co i osvěží dech. Jinak je to se hmyzím proteinem, takže je to docela fajn i pro pejsky s citlivým zažíváním, což prostě my občas na těch táborech trošku problém máme, zejména z toho důvodu, že tam bývá horko. A tak z toho důvodu samozřejmě, že tam mají velké množství bolesti, protože máme hodně tréninku. No a ty kostičky právě, co krásně takhle pasujou do toho kvizlu, tak to jsou tyhle ty dvoje, což jsou velikost medium od značky Liopet. Jsou to Liopet Sticks, dentální tyčinky, a teda jsou to pro psy mezi 10 a 25 kg, obě dvě ty verze. Tahle ta je s Goji a Feniklem. Jsou tyhle ty červený a tyhle ty jsou s kurkumou a heřmánkem. Co určitě doporučuju, je vyzkoušet si takovéhle věci předem, než někam jedete, aby se vám prostě nestalo, že zrovna na tom táboře, nebo zrovna na té dovolené, nebo zrovna tam, kde prostě budete, se vám pejsek po těch věcech po... no víte co. Jo, takže vyzkoušet si to předem, že pejsek na to nějak nereaguje, že mu ty kostičky chutnají a nespůsobují mu žádné zažívací problémy a pak teprve to balit tak na sebou. No a musím samozřejmě počítat i s tím, že by holky mohly mít průjem, zejména Brexinka s Dajou na to trpí hodně, Alex teda zatím vypadá, že snese úplně všechno, ale samozřejmě uvidíme. Tak, troška reality na táboře, takže jsme tady na táboře, mám tady Brexinku, mám tady Alexku. Alexka by strašně chtěla na trénink, ale problém je, že od rána průjem, jsme tady první celý den a celý den má průjem, takže je skvělý. A Brexulka zase pro změnu má ty antibiotika a falešku, takže je taková smutná, unavená, veď Brexulšku. No, je to dramaticky trošku, no, že? Tak, tady si tady, takhle si tady hajneme, no, dobrý je to, Čili, mám dva psy a ani jednoho nemám lidi na práci. Brexinka s Dajou mývají občas problém, buď s velkým množstvím pamlsků, nebo třeba i s vodou, takže kromě toho, že bereme teda naší kohoutkovou vodu, tak budeme brát ještě i balený vody a prostě na tyhle ty akce už to nedělám tak, že bych tam prostě dávala psům pít vodu jen tak z vodovodu, prostě už se mi to párkrát vymstilo. Takže to už nedělám. Nicméně, když se něco takhle stane, tak je fajn být na to připravený. Takže kromě toho, že můžete mít sebou takhle enterozo, který třeba dá, je úplně perfektně pomáhá, ale Brexule prostě z nějakého důvodu to jako moc nezabírá. Respektive není to úplně tak dobrý, jako když jí dám něco z těch ostatních věcí, tak prostě beru teda jednu tubu, tak ji máme hlavně teda prodáju. A pro Brexulku teda hlavně aktivní
uhlí, takzvaný živočišný uhlí, černý uhlí, prostě tyhle ty věci. No a teďko nepostupujeme. Tohle to je taková nouzovka, jsou to potahované tablety, takže není to něco, co se úplně jako jednoduše dá do toho psa dostat. Brexul je teda v pohodě v tom, že fakt jako když jí řeknu, ať si něco vezme, tak si to prostě vezme a moc jako nad tím nešpekuluje. Ale prostě pokud máte nějakýho jiného pejska, tak je to docela prostě velký, aby se to do pejska nacpalo. Pak jako zase takový ty věci, jako že když má pejsek průjem, takže ty prášky, které mu mají pomoc od průjmu, potřebujete zabalit třeba do šunky nebo něco podobného, aby to ten pes byl schopný sežrat. Mi přijde prostě trošku jako kontraproduktivní, takže prostě tohleto, aspoň to tady jakoby líp klouže, protože to je prostě tenhle ten typ těch tobolek, ale říkám, už je to docela hodně veliký. Něco menšího jsou tyhle ty Carbosor, to je klasický živočišní uhlí, tak jako určitě znáte třeba i z dětství. Nemají ho teda všechny lékárny, mají ho jenom některý, respektive v každý lékárně se ženete nějaký takovýhle obdobně vypadající živočišný uhlí. V čem je tohleto specifický je to, že má malinkatý ty tabletky ve srovnání se všema ostatníma značkama, co jsem kdy viděla, zkoušela, tak toho jsou fakt nejmenší tabletky. Jasně, v lékárně vám řeknou, že kvůli tomu tady jich musíte dát víc, což asi jako pravda bude, co se týče té účinné látky a té plochy, vlastně, která na sebe teda navazuje všechny ty škodlivosti a podobně. Ale zároveň prostě mě to přijde mnohem jednodušší to tomu psovi dát, že se mu to prostě i líp poliká, je to prostě menší, nemá tudíž tendenci to chtít jako třeba překusovat, což samozřejmě asi si dovedete představit, jak strašně hnusně chutná, když si kousnete do živočišního uhlí. Takže samozřejmě ten pes to jako nechce. Takže ve chvíli, kdy máte prostě něco, co ten pes je schopný spoutnout v celku, tak je to za mě super. Takže proto tahle ta značka, protože prostě ty tabletky jsou nejmenší z toho, co znám. Další variantou třeba je tohleto černý uhlík balení od Doxy. Samostatně teda jsem koukala, že už se koupit nedá, bylo to tehdy v nějakém tom Doxy boxu, takže máme jakoby zbyteček. Jako dost podivně to smrdí, nějaký extra účinky, nevím, no, jako nevím, jaké je tam množství toho ty účinné látky, ale je to prostě taky jedna z variant. No a co se mi teda osvědčilo v poslední době, co je úplně pecka, zase z Amazonu, která už bych mohla být fakt jako placený partner Amazonu, jsou tyhle ty věci. To jsou malé kostičky sušenkový, tohle je teda ještě nenačetý balení. Mám jedno prázdné balení a přendala jsem si pár kostiček, že je vozím vždycky sebou i v autě. Takže vám je hnedka ukážu. Tady je teda prázdné balení a mám jich teda pár přendaných ještě tak v této tašce, kterou sebou vozím všude s tebou. Právě na dobrůdky, na tréninky a podobně. A jsou to teda takovýhle kostičky, je to fakt super. Holky se potom můžou utlout, takže když to prostě potřebovali, tak tohle je prostě pecka, že opravdu jim to evidentně chutná. A co je nejdůležitější, že to opravdu pomáhá proti tomu průjmu. Takže super. No a s tou péčí o pejska ještě souvisí tahle ta škála produktů. Jednak tady mám takhle kapky na alergii, je to klasický lidský fenistyl, lepší než nic. Je to prověřený s veterinářem, že je to pořádku použít, respektive je to takový, že samozřejmě není ideální dávat psům lidské léky, ale prostě pokud má pes alergickou reakci, která ho může zabít, tak je prostě lepší zlo ten fenistyl, nebo případně třeba Zyrtec kapky. Mám oboje dvoje, prostě vždycky jako vozím aspoň jedno z toho, než prostě, když se vám ten pejsek nedej bože třeba zadusí, nebo prostě má těžkou alergickou reakci, takže fenistyl. Mám s sebou takhle odchlupovač, jenom tenhle, ten jenom tak prostě třeba, kdyby tam byl koberec, tak abych mohla setřít chlupy z koberce, protože jinak si bereme vlastní cejchy, aby se prostě s tím nikdo nemusel prát, protože ano, prostě víte, že moje holky prostě do postele můžou, takže proto si beru vlastní povlečení, mám vlastní prostěradlo, mám vlastní přehoz na postel, takže tohle je opravdu hlavně na ten koberec a podobně. Pak mám s sebou samozřejmě pinzetu na klíšťata. Mám s sebou takhle dva šamponky, jenom tak, kdyby bylo prostě jo, potřeba, člověk nikdy neví. Mám s sebou takhle sprej na odstraňování nečistot, tohleto jsme dostali vlastně někde jako výhru v nějakých závodech a přijde mi to super takhle jako balení, vozím to sebou. Vyzkoušela jsem si to jednou doma, abych věděla, jestli to funguje, ale jinak jsem to ještě nikdy nepotřebovala, takže tak. Pak sebou beru, neberu sebou zubní pastu a kartáček, ale beru sebou tyhle ty prstové věci na zoubky. Ne, že by jako za 5 dní hrozilo nějaký velký nebezpečí, ale prostě protože jsme zvyklí tu péči o ty zuby dělat pravidelně, tak prostě pojedeme si dál to svý oreo.
A pak tady mám takovouhle lahvičku, jenom prostě prázdnou, protože to se prostě vždycky hodí mít sebou na cokoliv. Mám tady ještě takhle betadinu, protože je dobrý sebou mít i nějakou dezinfekci. Betadina je takový to, co prostě vozíme permanentně v autě. Pak tady mám ve zladu a skladu zase nějaký další věci ještě, tak se tím trošku probereme. Beru s sebou hárací kalhotky, protože by malá Alex mohla každým dnem dostat svoji první periodu. Ano, to zní velmi dramaticky, ale prostě je to tak, takže bych byla vybavená. A pak mám s sebou samozřejmě nějaký ručníky různě velký, z různých materiálů, podle toho, jestli je to jenom na otření pacek, třeba tohle to mám prostě jenom na otírání pacek od mokrý trávy. To je super, strašně rychle to schne, jsou to kosmetické rukavice, ale koupené na Amazonu, takže obrovský balení za pár kaček. Pak mám takhle klasický dekatloňácký, to je takový to rychlý usušení, pak mám takhle z nějakého mikrovlnka, nevím, co to všechno je prostě, ale osušky, ručníčky, zase všechno z Amazonu. Pak tady mám podložku, to je jedna z těch přebalovacích, o těch už jsem taky mluvila, že používám na odkládání pejska třeba na tréninku, zároveň je to prostě super přenosný pelíšek, nebo třeba když potřebuji je odložit někde v nějaký restauraci, hospodě, někde na nějaký zahrádce, kde je třeba strašně studená dlažba a podobně, tak já nechci, aby prostě měli nějaký zánět močáku nebo něco podobného. A zároveň je to pro ně mnohem jednodušší na pochopení, když jim tam dám prostě nějakou podložku, na který mají zůstat, že mají prostě to vyhrazené místo. A mají to prostě jako takový jako povel, že zůstávají na místě, což zrovna třeba na tom psím táboře se fakt hodí, protože tam prostě na terasu s námi normálně chodí na jídlo. Takže mám takhle jednu tu přebalovačku a pak mám takhle ten cestovní vlastně pelíšek, to je takováhle jakoby taška, protože se to dá takhle krásně zavřít, takže když si potřebuji třeba něco do toho dát, třeba nějakého naplněného konga, kvizo nebo něco takového, tak to prostě dám tady do toho. Je to zevnitř takhle flísový, zvenčí je to voděodolný, takže prostě to můžu dát zase na zem a je to zároveň teda pelíšek a zároveň prostě takhle taška, perfektní. Pak mám s sebou mokrý ručník, ten už jste u mě taky viděli, mokrý ručník na utírání zablácenýho psa, je to taková ta první pomoc hnedka prostě za dveřma, než toho psa dostane někam do sprchy. Na takový účel taky slouží tyhle ty ubrousky, nehledě na to, že prostě já tyhle ty ubrousky používám takhle na cestách na cokoliv, co potřebuju, když potřebuju někde něco utřít, nebo prostě když si potřebuju utřít ruce, jsou to prostě takovýhle ubrousky, které v sobě nemají nic, jsou navíc biologicky odbouratelný, takže když se někde dá biologicky odbourávat, tak se dá biologicky odbourávat, ne vždycky to je úplně ten případ, snažím se samozřejmě to nepoužívat úplně až tak tolik, protože jinak to samozřejmě jako je pořád jednorázová věc, takže to není zas až tak úplně jako. Na druhou stranu, když si někdy vezmu, kolik vody spotřebu na to, abych třeba vymáchala prostě fakt ten ručník, když je hodně zablácený, nebo když teda ten pes je hodně zablácený, tak si říkám, že proti tomu ty jednorázový ubrousky jsou možná vlastně ještě docela fajn, protože ty zvládnou toho psa umít, respektive utřít jako fakt jednoduše za použití prostě pár kousků dohromady na ty dva psy, takže na tohoto je to možná skoro lepší. No nic, jdeme dál. Pak tady mám krmení tentokrát, protože jedeme se třema holkama na 5 dní, tak jsem to spočítala, že úplně optimálně vyjde 2,5 kg, respektive předpokládám, že spotřebujeme trošku méně, protože samozřejmě holky budou dostávat na trénincích pamlsky, takže tomu budu muset uspůsobit i tu denní dávku. Nicméně teda beru jenom jedno balení, objednala jsem takhle přímo teda 2,5 kg. A všechny tři holky budou mít stejný granul. Jednak je to proto, abyste neprali a jednak je to nestihnou přibrat. Jinak samozřejmě štěněcí granule, pro ty, co nevědí, tak štěněcí granule jsou mnohem víc nabušený, mají mnohem víc tuku a bílkovin, což je přesně ten zdroj energie pro psy, ale zároveň samozřejmě je to přesně to, po čem ty psy tloustnou, takže znát nějaký dlouhodobý krmení papy granulema, to u dospělého psa úplně nevidím. No a krmit budu vlastně zase, jak jsem zvyklá, relativně interaktivně, takže mám tady lízací podložku ve tvaru misky, že do toho prostě můžu dát i ty granulky, mám tady takhle naplnitelný hračky na granulky a dobroty a mám tady teda takhle ten cestovní čuchací kobereček, to je takový ten salát, takže to si taky pěkně rád granulky.
To mám tohle, pak mám sušený, mrazem sušený barv, to jsou takový ty medailonky od Liopetu. To mám především teda jako zpestření a hlavně na nějaký tréninky, kde budu chtít krmit jakoby v úzovkách masem, jakožto odměnou vysoké hodnoty, že se to prostě namočí do horké vody, nechá se to samozřejmě vystynout, ono si to nacucá tu vodu a pak to prostě zase připomíná konzervu nebo prostě maso, takže to je taky jako fajn. Hermeticky uzavřená doza, vzduchočistná, já nevím, co všechno prostě v Decathlonu. No a pak tady mám tuhle tu značku, tu už jste u mě taky viděli, tu dávám na dveře, můžete si ji stáhnout u mě na Facebooku a je to fajn to dávat na dveře, když odcházíte a ten pes je tam sám, zejména teda tam, kde samozřejmě chodí někdo na úklid. No a v neposlední řadě mám samozřejmě spoustu sáčků s sebou, protože to je potřeba. No a protože se mi vždycky líbí, když někde vidím pověšený tyhlety, tak jsem si je pořídila taky. Vůbec byste nevěřili, jak strašně levný to je, jo. Takže prosím pěkně, tohleto balení, to je 50 kusů takhle odtrhávacích sáčků, což je strašně praktický, protože si prostě trhnete ráno, když jste někde na ubytování, tak si prostě trhnete. Nebo doma to můžete používat, když prostě jdete venčit ven, tak prostě si utrhnete sáček, strčíte si ho do kapsy, máte prostě sáček. No, takže balení 50 kusů sáčku stálo asi 9 korun 20 halířů, prosím pěkně, jo. Takže jsem si nakoupila, myslím si, že to mám tak na 3 roky podle toho, co jsem si nakoupila, ale samozřejmě prostě největší položkou tam bylo poštovní, takže... Ale i tak, jo, i když prostě přičtu to poštovní, tak pořád prostě 50 sáčků, jo, prostě bude to normálně zavěšený u klíčů, u vodítek, prostě utrhnu a jdu. Super. No, pecka. No a pak už tady mám vlastně jenom věci na výcvik a to sice naší oblíbenou výcvikovou hračku, tohleto je ta naše, kterou máme potom i jako merchovou. Kdybyste měli zájem, tak určitě dejte vědět. Pak tady mám Apport, protože budeme trénovat Obedience, mám tady pár věciček na Nosework, protože budeme trénovat Nosework, mám tady zkouškový obojek, jak jsem o tom mluvila ve videu o obojicích. Mám tady samozřejmě petpasy a všechny možné výkonnostní knížky těch sportů, na který se možná přihlásíme na zkoušky. A pak tady mám takhle dřívko na čekání toho druhého pejska v kennelce během výcviku. Mandle.